teď se ti smějou. Ale jednou se ti budou klanět. Pozítří dopoledne vás čekají v ateliérech UFI. Moc mě těší. Já jsem na tebe tak pyšná. Koupil jsem vilu. Kde je ta žena? Lída Bárová. Tady nenajdeš nikoho tak krásného jako je Fréli a nikoho tak chytrýho, jako je Gilmys. Proč nesmím natáčet? Lid si to nepřeje. Milovala jsem zločince, ale to přece ještě není zločin.